střelat! Nacházíme se na VP Libava v prostoru srubého táboru Smilov, taktický směr Smilov, odehrál se tady zdokonovací příprava jednotlivců, kteří nastoupili k praporu k 1.1.2017. Zaměstnání je prováděno v terénu, včetně víkendu, 14 dní v kuse, ve fázi, kdy přišli z základní vojenské přípravy, prohlubují a zvyšují úroveň svých návyků, které získali ve výškově. Tady na toto počasí, když se podíváte, že na VVP minulý týden bylo minus 20 stupňů, neustále sněží, mrzne, vojáci fungují celý den venku. Ohledně toho, že začali, když přišli k nám, udělali vstupní test, měli nějaké základní znalosti, teď jsem si dělal druhý test, dělal jsem si i praktické znalosti, dovednosti, prohloubili se jejich znalosti o 100%. Fyzicky se zdokonalili, taky by se dalo říct, enormně za ten týden intenzivního výcviku, díky tomu, že mají každé ráno tělocvik, mají každé ráno bojové drily. Mají celý den taktickou přípravu, tak fyzická kondice stoupá. Jdu! Krejo!